To znamená, že to Hradišťské divadlo bylo pro vás zásadní, velmi důležité. Bylo pro mě důležité umělecky, profesně a jak jsem posléze i zjišťoval, tak vlastně i lidsky. Protože tím, že působím jako režisér na volné noze, pohybuju se opravdu v prostoru celé republiky. Od Českého Těšína přes most, Plzeň, brázdím to sem a tam, tu republiku. A jednu výjimečnost ještě to Slovácké divadlo má. Rád bych věřil, že je to otázka nejenom toho divadla, ale to si nemůžu ověřit, protože když sem přijedu, tak se pohybuju především divadle. Tady je prostě nádherná parta lidí, kteří jsou lidsky kvalitní, jestli mi rozumíte. Že tady nevznikají hloupí, jakoby konfliktní situace. Ale pozor, to není ten týž soubor, který tady byl v 90. letech. Tady se řada herců proměnila. Ale přesto, prostě možná pod tedy moudrým vedením Igora Stránského, se vždycky ty jednotlivé prostě energie vylaďují do takové prostě krásné tvůrčí harmonie. To není o tom, že by na zkouškách někde nebylo napětí, to dokonce musí asi u tvůrčí práce být, ale neexistují tady takové věci, že by si herci dělali na schvály třeba. Že by se rozhodli odstřelit nějakého režiséra a schválně s ním vedli konflikt, tak jsou otevření, tvůrčí, jsou otevření tomu, někdy po nich chcete, jako režisér, po nich chcete i věci, které si třeba nikdy neskusili. A mnohokrát se mi stalo, že narazíte na osobnosti, které vám prostě řeknou, ne, nezlob se, tohle já dělat nebudu. Já si myslím, že to je pitomost a tohle já dělat nebudu. Oni neřeknou, že to je pitomost. Oni se o tom nejdřív přesvědčí. Ano. Jdou a udělají to. A v tomto slova smyslu, já jsem to mnohokrát už taky v rozhovorech různě rozesel, po těch desetiletích už, co sem jezdím, tak to bych řekl, že je jeden z důvodů, že já se sem vracím tak trošku jako domů. Když sem přijedu, nepřijíždím do divadla na nějakou hostovačku, ale ten vztah s těmi jednotlivými herci je už tak úzký a je tak blízký, že se prostě cítím, jako bych přijel do jedné krásné velké rodiny. Dobře, děkuju. Myslím, že jsme skončili pěkně, takže šťastnou cestu a ať se vrátíte v sobotu na premiéru ke své rodině. Je pravda, že Woody Allen má ten krásný bonmot, chcete-li pobavit Boha, sdělte mu svoje plány na příští týden. Tak, já myslím, že se dobře shledáte s divadlem během 3 dnů a že to všechno dobře dopadne. Hodně štěstí. Držte nám palce.